přesunul na povlačené čerstvé pole. Mám tady první povrchovku. Je to tenhle krasavec s mečem. Jo, to asi po dlouhé době, jinak tady kopu samý bordel, takže pěkný nález. To vypadá, že to byl oznak. Kurva, ten drzí. To je ještě dvou halérek. Já. Co to je? Nějaká ozdoba. Chudák dostal na prdel těma urbama za ty roky. A celkem běžný, no. Deseti krajcar. 1870, si dobře vidím. První nějaký mincovní signál, jednohle 1900, takový rok ještě nemám 1900, vypadá ještě zachovalé, což je dobrý. Takže tady na tom poli chodím už tak asi 2 hodiny a našel jsem jedinou věc pořádnou, to je tady tuto. Ale absolutně nemám šajnu, co toto je, z čeho to je. Takže tady mám signál 70, mám tady koníka. Jáček. Takže signál, mám tady první 78 povrchovka, to je, tento, co to je, křížek, vlastně to bylo na něčem přiděláno, že tady vidím nějaké uchycení, a nevím, what's it go, takže křížek. Takže takových víček od vína, od piva jsem tady vykopal už tak asi 10, jo. Všechno nenatáčím, bo to nemá smysl. Terén je zase takový jako divočina, se tam to mlází, vidíte, se tady plazí po zemi, to je taky mlazí, se to dobře se do tom motá ta cívka. No, takže uvidíme dál. 74 signál. Tady někdo válčil. A je ze špičkou. My se tam nezbíráme takové věci. Takže nakonec se mi plazení v brutálním terénu vyplatilo. Protože jsem tady našel na povrchu minci. A podle toho kopání. Jo, je to Kreuzer Marie Terezie. 17, to bude 1760. Jo, něco takového.
Jo, takže to je hodně stará věc, měděná. Jako happy jsem za to, zkusím to ještě doma nějak počistit, jestli se mi to podaří, ale moc si to nesmím, protože to si jenom oplachnu, abych to nezničil úplně. Takže 1760 rok, super. Tohle byl čistý signál. Jo, takhle to tam stálo. Jsem to trochu oplach. Nevím, je to nějaká mosaz nebo něco. Nevím vůbec, what's a go. Je to dutý. Třeba tam bylo něco nafukování, co já vím. A tady tyhle zlomeny, jo, takže tam něco ujebali. Takže uvidíme, co je zajímavý nález. Mám tady další nález. U celého stromu je to nějaký ojetý knofl. No, tak zase si ho nepřišiju, bo zase je dojebaný. No, krásné místo, že? Parádička. Takhle se mi to líbí. Další signál. Asi už asi pátý knoflík a tento aspoň má nějakou dělo prdu. Jo. No a ten aspoň má nějaké meče. No, takže tak. Mám tady 80-kový signál a je to 50-tník, kurva, to není vidět, 50-tník protektorát, to je, no, to je 1940, jo. No teď, 1940 rok, terén zase pro koně, se můžete podívat, krásně se mi tady v tom chodí. Jo, to už třetí takovýhle knoflík, tady se asi někdo vyslíkal, ty vrďo. Knoflík bez nějaké ražby. No to mě posad, dívej se na krasavca. Jak si tady chrape. No, tak spirál, no, ježku. Našel jsem tady ležet v bordelu. Minci, zatím bádám, co to je, když se to zastříže, ty vole. Dívejte se na to, a tady zezadu to píše, KUZ, LS, nevím, co to je. Takže to mělo signál úplně takový jakýsi divoký, něco jak plech. A vytal jsem tady toto. Já to jsem tady ještě neviděl. Jsem to hledal teď, co to je. A je to dvojkoruna, jo. Československá 1947. Jo, možná se ještě bude nějak vypadat. A tak to bych tady ale nečekal, pěkná. Tak, signál 30, jste někdy viděli nůž, no co to je, zbytek nože Audi Quattro, já teda ještě ne, to mě poser, mrtvolek, louce, našel celkem pěknou ražbu, to zase jednokrycárek, 78, ale pěknej. Jsem potěšil. O pár metrů dál, to je další. To nevím, co to je, kašta.
Ty vole, to je hakač. Řízkej. Hajzlík, no. Tak ten to ještě... To je slunko. Jo, tady. To se jak se krásně... To není vidět do říti. No, ještě já ho opucuju. Po očištění. Jeden nacistický. Fenek. Tady mám další kop. Ještě vypadá dobře. Ty vole, to není vidět. Jeden kruiser. Tak. Klasika. Ještě mám dobrou ražbu celkem. Deus 2. Imagine a true simultaneous and fast multi-frequency detector. Imagine a rich audio option. Imagine a 20 meters waterproof detector built in a bone conduction headphone. Don't settle for wireless audio when you can own a fully wireless detector. Easy to handle and deploy. No cable. Change the coil in seconds. No cable. Easy to store. No cable. Let our technology make your life easier. Deus 2. As good on land as on the beach. Deus 2, a complete detecting platform, also designed for divers up to 20 meters deep. Deus 2, a full range of accessories for any condition, any terrain. Deus 2, a large multi-frequency range to excel on all targets. Deus 2, a real simultaneous multi-frequency detector with an accurate in-depth target ID. XP did it.